normálně. A jak jsem tam tak stála, tak je tam takovej pejsek v růžové, na hraně růžové bundičce s kapuckou, se mi vyčural na nohu. No a od té doby mám tak šíleně ráda růžovou. To je milý. Ale holky, teďka vám řeknu já hrůzostrašný příběh, který se kdysi stal mému dědovi, když byl mladý. A budou tam i nějací kluci. A budou tam i holky. Cože? To byla jenom sranda. Ty jsi blba. Já už jsem si myslela, že to je pravda. No, ty herečka. Vlastně on to nebyl můj děda. Ne. No právě, že ne. To byla vlastně moje kamarádka a její maminka, tak ta měla kamarádku a ta měla sestřenici a ta sestřenice měla syna. A ten syn, ten měl ještě dceru z pátého manželství a ta dcera, ta měla dalšího kamaráda a ten měl pradědu. No to je jedno, prostě vždycky jsme mu říkali dědo a mám na něho krásné vzpomínky. Jmenoval se Bohdan. No, úžasný. Ty si nemohl vzít mapu, co? Tohle nebyl můj děda. Hej, sorry, kámo. Já jsem zapomněl. Tohle taky nebyl děda, ale tenhle pán prý kouřil moc trávy. Tohle byl můj děda. Bohdan. Tak kam půjdeme? Tam? Nebo tam? How many roads must a man walk down before you call him a man? Cítím přítomnost cizí aury. Co? Cítím přítomnost cizí aury. Ale blbo! Times must a cannonball fly before they forever banned. Dívejte, jaký jsem dostal komára. Ten byl ale nadcucanej. Nezačínej s tím. Co když to není moje? Nezačínej s tím. Co když umírám? Neumíráš. Umíráš už 10 let. Je tak špatně. Tady je to dobrý. Tady by to šlo. Jo? Hej, kluci, ale se tady nějak nelíbí. Co se ti tady na tom nelíbí? Třeba toto. To je v pohodě, prosím tě. Já jdu nasbírat dřevo. Já si jdu podívat po nějakých houbičkách. A co já? Už chápu. Hej, kluci. Slyšeli jste to? Ne, co? Co? Jako tam něco skřípalo. Cože? Skřípání? Jo. Počkejte. Jakoby za náma někdo šel. To není nic důležitýho. Street, they say, hey sexy. Hey sexy. When I'm dancing in the club, they say, hey sexy. Hey sexy. When I'm driving in my car or I'm standing at the bar, it don't matter where I are, they say, hey sexy. Hey sexy. Silly boy, they loving me so much. Silly boy, you can't look but you can. Please, please, no, my boy.
Příšeři naštěstí utekli a zastavili se v tom nejbližším statku, který po cestě potkali. Haló! Haló! Haló? Dobrý den. Dole. Mohli bychom tady prosím přespat? Nemohli bychom tady přespat? Statkář vlastnil malou chatičku a proto tam dědu a jeho kamarády ubytoval. Jo, to je super tady. Jo, to stačí. To víš, ty budu tady vyšší. No, tak jdi. Jasná. To je vaše? Nepřišel vám nějaký divný? Mě se zdal v pohodě. Hej, nemůžeme od něho chytat nějakou nemoc? Ne, prosím tě. To mě nebaví. Jdu na záchod. A tak šílený statkář brutálně Kamila rozsekal. Ty taky máš takový hlad jak já? Jo, myslím, že jsem tady viděl jakousi špajsku. No, jsou tady jahody, tuňák, med a ještě švestky. A ještě tady jedna skříň. A když dědeček spatřil mrtvolu, utíkal celý vyděšený na statek. No, je tam mrtvolu. Vypadla ze skříně mrtvola. Jaj. Byl vy? Se. A od té doby měl děda prdel na dvě půlky. Co? To je jako všechno? To byla ale blbost. Myslím, že už nebudeme kamarádky. Ne, super, down before you call him a man. How many seas must the white dove sail before she sleeps in the sand? Isn't how many times must the cannonballs fly before they're forever banned? The answer, my friend. Peace. Huh? Yeah. Yeah.